Dovolte, abych vás co nejsrdečněji pozdravil z křišťálového chrámu v Kunraticích u Cvikova, kde se právě natáčel tento benefiční koncert, který máte možnost sledovat. Přeji vám příjemné prožití vánočních svátků a jelikož budou letos jiné, tak pevně věřím, že budou lepší než všechny ty předchozí a do nového roku, který určitě bude náročnější než ten letošní, vám přeji mnoho sil a energie a zároveň spoustu lásky, přátelství a vzájemného porozumění. Oh,
Ad libra la pisa.
Thank you.
Je ne veux pas avoir peur.
Oh,